Se už pomalu chýlí ke konci a je potřeba si připomenout to hlavní, čím jsou Vánoce. Oslavují narození Ježíše Krista a jeho poselství lásky. Narodil se nedaleko města Betléma, jest, a místo označovala hvězda na nebi, která ukazovala cestu nejen pastýřům, ale i třem králům a ostatním lidem. Stavění Betlému v domácnostech je zvyk, který se dochoval dodnes. Vyráběly se a dodnes vyrábějí z nejrůznějších materiálů. Od dřeva, keramiky a slámy, až po perničkové, papírové či voskové betlémy. Vždyť každý máme ten svůj dom. I my se teď na jeden takový podíváme se čtvrtou.